Good morning, boys and girls. Today we're going to talk about food again. Takže dneska budeme pokračovat v kapitolce o jídle. Zopakujeme si to, co jsme se naučili minulý týden a poskočíme trošičku dál. Ano? So, look at these pictures. What can you see in the picture? What's this? Tell me, please. What is it? Co? Odpověď. What is it? Je otázka, co to je. Celá odpověď by byla it is, nebo it's an egg. It's an egg. What's this? It's an ice cream. Proč tam říkám an a ne ice cream? Protože ice cream i egg začínají na samohlásku, proto tam dáme to N, vzpomínáte si? OK, let's continue. What's this? It's an apple. Říkejte si hezky na hlas. What's this? Mushrooms. Do you remember mushrooms? Vzpomínáte si na houby z minulého ročníku? Tak jsme si je teď právě připomněli. These are mushrooms. OK. What are these? What are these? Používají sem are, protože vidíme, že tady jsou dva hrdíky, takže ptám se, co jsou, jako tito, ale v češtině, co to je. Takže. These are cakes. OK. And what's this? Prosím vás, to není buchta. Vypadá to jako naše pinutá buchta, plněná mákem, nebo povidly, nebo tvarohem. Ale není to buchta, je to bread. It's bread. OK. What's this? It's yellow. It's delicious. It's cheese. And what are these? I think rabbits like it. Carrots. Carrots. These are carrots. Okay, and what's this? Do you remember? Monkeys like it. Banana. And what's this? It's an orange. It's an orange. This is a banana and this is an orange. And what's this? It's white. It's small. It's rice. It's rice. Do you like mushrooms? Yes, I do. No, I don't. I like mushrooms. What about you? Do you like mushrooms? Jestliže ne, tak řeknete no, I don't. Jestliže ano, yes, I do. Tak. A ještě jsme si říkali, že když se ptáme, jestli máme něco rádi, jako všeobecně, tak tam dáme množné číslo. Takže mushrooms, cakes, eggs a tak dále. A to samé je i v odpovědi, protože je myšlené, že to máme rádi jakoby všeobecně. Ano? Ale když bych ukázala na konkrétní, třeba držím v ruce jablíčko, který už jsem ochutnala, tak řeknu I like this apple. Ale všeobecně, když mám ráda jablíčka nebo jablka, tak řeknu I like apples, množné číslo. Takže, podle toho, jak budu kývat, tak vy budete odpovídat na hlas. Do you like eggs? Odpověděli jste yes, I do. Ptám se do, vy odpovídáte do. Do you like cheese? Do you like cheese? No, I don't. K tomu do jsme přidali not, don't. A poslední otázka. Do you like bananas? Do you like bananas? Yes, I do. Tak, perfektní. Posuneme se malinko dál. Je před vámi takový malinkatý zábavný projektík. Nakreslíte si tři talíře. Tři talíře na jednu stránku. Pozor, opět to bude krásné. Budou tam
krátké anglické větičky, v kterých použijeme tuto slovní zásobu. Breakfast, lunch and dinner. Co to je? Breakfast je snídaně. Lunch je oběd. No, poslední už asi vydedukovali. Dinner je večeře. Takže každý talíř bude náležet jednomu dennímu jídlu. Tak. A na každý ten talíř mi nakreslíte něco, co máte rádi. For example, I like cereal. Cereal and yogurt and black tea for breakfast. Okay? I like cereal, yogurt and black tea for breakfast. Vy uděláte to samé, akorát si tam doplníte to, co máte vy rádi. Takže sledujte tuto větu místo teček, doplníte slovíčka. And lunch. I like potatoes and chicken for lunch. I like potatoes and chicken for lunch. Takže zase bych napsala I like potatoes and chicken for lunch. Co je chicken? Kuře. A poslední, dinner. I like bread with butter and tomatoes and milk, glass of milk, okay? For dinner. I like, znovu si ukážeme tu větu, I like bread and butter and tomatoes and glass of milk for dinner. For dinner. Vaše obrázky budou krásnější, budou propracovanější. Ano? A tady ještě si zopakujeme. Můžete to tam také zakomponovat. I've got some. Co to znamená? Mám nějaké, třeba oranges for snack. Snack je svačina. Takže to je takový doplněk k těm našim hlavním třem chodům. Denní. Snídaně, oběd a večeře. A mezi nimi je snack. Takže když budete chtít, můžete mi klidně napsat, co máte ke svačině. A pozor, I haven't got any. Vzpomínáte se na ten domácí úkol, jak Polly a Jack mají jídelní tácky a na nich něco mají a nemají, a vy jste to měli doplnit pomocí sam a any. Vzpomínáte minulá lekce? Takže I haven't got any sausages for breakfast. Nemám žádné klobásy. Jasně, daní. Jo? Tak. To je váš projekt na tento týden a budu se těšit. A poslední úkol, který pro vás mám, je nákupní košík, který si nakreslíte teď právě do školního sešitu a já vám budu diktovat, co v tom nákupním košíku mám a vy to tam budete doplňovat. Můžete si nakreslit obrázek, ale ten obrázek mi potom doplníte slovíčkem, takže jdeme procvičovat slovní zásobu. Já teď poprosím kameru, aby se zakryla, protože já se tady přehodím stránku a nesmíte vidět výsledek. Zakrýváme. Close your eyes. And open your eyes. Here is my basket. Or shopping bag. Takže tady mám košík.
I've got some in my basket. I haven't got any. Takže to, co mám, I have got some, bude vevnitř nakreslené i napsané. I haven't got any, bude mimo ten košíček. A za chvíli si to zkontrolujeme. Takže, are you ready? Takže prepare your pencils and your exercise book and I am going to read what is in my shopping bag, OK? Takže rozumíme všechny zadání. Kreslíte a píšete slovíčka, co mám v tašce a co nemám v tašce. To bude okolo. My shopping bag. I've got some milk in my bag. Můžete si stopovat video a v klidu nakreslit. I've got some milk in my bag. I've got some apples and eggs. I've got some apples and eggs. I haven't got any rice. I haven't got any rice. And I haven't got any biscuits. I haven't got any biscuits. But I've got some bread. I've got some bread. I've got some grapes too. I've got some grapes too. I haven't got any cheese. I haven't got any cheese. Tak to je všechno. Jestli potřebujete, vraťte si poslech ještě jednou, zkontrolujte si, doplňte a přesuneme se na kontrolu a to bude závěrečná část dnešního videa. Takže veselníci už nám tady zase ťukají. Takže jste připraveni, můžeme kontrolovat. OK. What is in my shopping bag? In my shopping bag is bread, apples, eggs, milk and grapes. And I haven't got in my shopping bag cheese, rice and biscuits. Takže měli jste to správně? Jestliže ano, gratuluji k výkonu. Jestliže ne, pustíte si poslech ještě jednou a znovu si to zkontrolujte, když už teďka víte. Ano? So have a nice day and see you soon. Bye!